Tak začneme. Takže já zase vítám na 14. zasedání čitatelstva obce Hrdějovice, které bylo řádně zahájeno v 18 hodin 3 minuty v zasedací místnosti obecního úřadu. Mohu konstatovat, že zasedání bylo řádně svoláno, a to po dobu nejméně 7 dnů od 16. listopadu do 23. současně, byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Mohu konstatovat, že je nás 10 dneska, takže zastupitelstvo je usnášení schopné, omluven je pan Samohýl. Takže mu pak ještě bude zase pořizován zvukový záznam. Ověřovatel, zapisovatele. Zapisovatel teda dneska Peťa Slezák. A jestli se poprosím o přihlášení na ověřovatele. Honzík. Žádné usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice určuje zapisovatelem Petra Slezáka, ověřovateli Jan Hinek a Pavel Holomel. Kdo je pro? Všichni, proti nikdo, nikdo se nezdržel, že usnesení bylo schváleno. Program. Tady akorát mám jednu změnu. Já jsem tam napsal, nebo v návrhu na program bylo podepsání smlouvy, kupní smlouvy na pořízení Sazky, a bude tam akorát dodatek, podepsání dodatku. Ne, pardon, dodatek zůstává stejný. Bod číslo 5. Dofinancování ceny mezi celkovou cenou a poskytnutou dotací do plné výše z vlastních zdrojů. Bylo tam na začátku ještě i podepsání smlouvy. Tam je už vlastně podepsaná žádost, kterou už podepsala Radka v roce 2022. Tak teďka se podepisovala kupní smlouva s THT Poličkou. Takže jde o vlastně, aby jsme to pak zase nebo já to pak ještě vysvětlím v tom bodě, ale jedná se o kupní smlouvu s Poličkou, která se musí ještě dodat usnesení o tom dofinancování, který je rozdíl mezi skutečnou cenou té Sazky a pořízenou dotací. Takže to se musí doložit ještě na generální ředitelství, aby následně bylo vydané rozhodnutí o registraci na tom ředitelství. Takže aby to tam neznělo v bodě, že tam bude ještě podpis kupní smlouvy, která už bude podepsaná. Takže já ho přečtu, ten program. Zahájení, schválení programu, kontrola zápisu číslo 13 ze dne 30.10.2023, dodatek číslo 1/23 ke smlouvě 001/04002289/001 pro 2 o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene. Další bodem teda bude dofinancování ceny mezi celkovou cenou a poskytnutou dotací do plné výše z vlastních zdrojů obce Hrdějovice za CAS 20 Tatra T815 4x4, uzavřené na základě rámcové dohody číslo jednací MV 914/53/POPSN2023. Finanční záležitosti, různé diskuze. Kdo je pro? Všech 10, nikdo není proti, nikdo se nezdržel, takže usnesení bylo schváleno. Takže popojeme dál na kontrolu zápisu. Tady vlastně byly akorát dva body, dodatek té nástavby na školu je podepsaný a navýšení té provozní dotace pro školu odesláno na účet školy, takže tam je to taky vyřízený. Přejdeme ke bodu 4, co je tedy dodatek k té smlouvě o smlouvě budoucího zřízení věcného břemene. Máte k tomu někdo, tam se to dvakrát nebo třikrát se to vracelo, protože jednou poslali špatný to číslo té smlouvy, pak poslali jinou cenu. Na potřetí se jim to povedlo teda se správnou cenou, která je teda 60 800 za to věcní, nebo za ten dodatek. Takže jestli jste se na to koukali, nebo tam si k tomu chcete někdo to nějakým způsobem specifikovat, probírali jsme to na pracovce.
Myslím, že dávají do země všechny ty kabely, ne, kolem toho trgláku. Jo, vede to vlastně z toho překladiště až jako, co byla výstavba plynovodů. No, tak, tomu tam, tak no. Tam. No a z druhé strany vlastně dělají to, že budou rušit to nadzemní vedení. Jo. Tak ty už mají natažený kabel, tak je tam kolem toho. Potáhnout to až... Kolem trgláku až k tomuhle, no. No, ale měli trošku problémy s tím, že poslali vlastně stejné číslo dodatku, jako byla smlouva, takže to tam trošku jako na třikrát museli to tam vracelo, no. Takže... Tam by se zvedl, jo. Chtěl se rozpojit nějak s tou cestou, s nima, když mají ten koní. Můžu přečíst to usnesení? Určitě, klidně. Takže návrh usnesení zastupitelstvo obce Hrdějovice schvaluje uzavření dodatku číslo 1/2023 ke smlouvě číslo CB 00104022899/001/PRO2 o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene a pověřuje starostu Petra Stejska administrací věci a podpisem příslušné smlouvy. Kdo je pro? 9. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže pro je 9, usnesení bylo schváleno. Dalším bodem teda pátým je dofinancování té stříkačky. Takže jedná se vlastně o to, jak jsem teďka vysvětloval v tom programu. Obec se musí zavázat do plné výše vlastně uhrazení finančních zdrojů mezi skutečnou cenou nebo finální cenou toho auta a mezi dotací, která je. Takže jedná se o nějakých 4,5 milionů, protože dneska ta auto už víme, že cena je 9 milionů 520 tisíc, nějaký drobný, a dotace je 4 miliony generální ředitelství plus milion z kraje. Takže zbytek se musí vůbec zavázat, že bude dofinancovávat. Když se jenom ještě zeptám, jak to vypadá s prodejem toho... Můžeme to napisat na prodej, až když de facto budeme mít tohleto auto v garáži. Až bude nový auto, tak byla by dost chyba asi prodat nejdřív tohle, než nevíme ani datum jakoby dodání toho nového auta. Je tam nějaký pořadník a oni podle výroby vlastně budou teprv určovat, kdy to auto ve smlouvě je 16 měsíců, má pocit maximální doba dodání, no, takže. Říkali jsme, že aby jsme podpořili prodej, takže bychom to rovnou i s vybavením, který tam je, vyndáme třeba centrálu nebo takhle ty jakoby věci, které můžeme ještě použít, ale radice, prodnice, to tam všechno necháme. A kde se pohybuje taková částka na tohle auto? Jsou určitý weby a okolo, většinou to bývá podle odhadu znalce. Ne, jestli to je 100 milionů nebo 2 milionů? Ne, 130 tisíc. Tam okolo je 50 let starý. Příští rok. Tak to je veterán. No. Tak to je škoda pro veterána. To už mám ještě. Ten už je oživěný, není? Ne. Tam se začal dělat motor, ale ještě to není v kupě. Je to rozebraný úplně na díry. Braky to už nemusím. Není kde to sakovat. A jakmile se jednou vypustí nádrž, tak už potom těžko se to napouštět, vypouštět, to je prostě špatně. To neznáme. Pak se trhá les a ucpávají se. To je nekonečný příběh. No. Pojďme do toho. Usnesení. Zastupitelstvo obce Hrdějovice se zavazuje dofinancovat rozdíl mezi celkovou cenou CES 20 Tatra T815 4x4 a poskytnutou dotací do plné výše z vlastních zdrojů na základě rámcové dohody MV 914/53/POPSM 2023. Kdo je pro? Všech 10, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, takže usnesení bylo schváleno. Šestý bod, finanční záležitosti, rozpočtové opatření číslo 13 a 14. Poprosím Pavla teda. Chtěl bych vás seznámit se stavy na účtech k dnešnímu dni.
na běžných účtech celkem 3 835 780 korun a na spořících a terminovaných účtech 41 077 245 korun. Celkem na všech účtech je 44 913 000 korun. Dále bych vás chtěl seznámit s rozpočtovým opatřením číslo 13 a 14 odsouhlaseného starostou. Takže 13. Na straně příjmů jsou správní poplatky a vyúčtování vody v Luční. A na straně výdajů jsou tam navýšení ve výši 278 000 a to je výměna armatur. A potom jsou zde kanály. No, to jsou kanály. A potom jsou zde přesuny. Celkem jsou zde 4 přesuny. První jsou za vodní sítě na kanalizační poklopy ve výši 132 000 korun. Pak jsou zde vyúčtování spotřeby vody v nebytových prostorech, to je 9 843 korun. Pak je zde veřejné osvětlení 103 000 korun. A pak jsou tady 3 přesuny u hasičů, celkem 13 000. To jsou elektrické, ty opravy VL jsou vlastně, že nevyčerpaný opravák se přesouval na záloj energie. Že to neměl, naoprav tam zbyly, takže se platí zálohy asi 180 000 čtvrtletně, takže tam to taky narostlo si zálohy. No a pak je tu 14, tak zase jsou zde příjmy, takže daně z příjmu právnických osob 250 000, daň z příjmu DPH 500 000, správní poplatky 1000 korun, daň z hazardních her 25 000, dotace z krajského úřadu na vítání občanku 41 240 korun, pak předprodej lístků na divadlo 51 229 a nájem bytu 21 000. Proti tomu jsou výdaje, kde jsou dvě navýšení. První je příspěvek základní škole 150 000 korun na vybavení a další je tady nákup pozemků, ten řejmíček v Opatovicích 174 352. A pak jsou zde přesuny v knihovně 2,5 tisíce korun, přesuny v tělocvičně, kde se kupovaly 4 lavičky, 24 000 korun. Pak je tady údržba obce, přesun 175 000 a přesuny za služby plyn a služby obecní úřad 39 000 korun. To je asi všechno. Ještě tady, pak jsou to asi ten vítání těch občanků, to je jenom přesun z těch příjmů a výdejů. To bylo vyúčtované. To bylo vyúčtované. Zase dá zpátky. Bylo to. Já jenom doplním k těm, jak Pavel říkal, nákup toho, dokup toho rybníčku, tak jenom ten těch dvou pozemků ze tří, to znamená, co se týká povodí, tak tam to ještě běží v podpisovacím kolečku a včera to posílili sem tam. Takže to teprve dorazí a tam se berte do práce 84 000, to myslím, plus návrh na vklad, plus 3 000. Platy zaměstnanců, údržba, služba, údržba obce, tam je to zase, že bylo počítaný s dvouma zaměstnancem a služby, takže proto je tam přesun. Máte někdo k tomu něco? Děkuji. Různé. Další bod. Tady akorát teda bez nějakého usnesení na pracovce, jak jsme se domluvali, jestli teda souhlasíme všichni, nebo jestli někdo si to rozmyslel s výměnou kotle s tím venkovním čidlem teploty na provoz na adrese Luční 79. Jestli souhlasíte s tím teda po nějakých x letech těch nákladů energií, tak jestli teda souhlasíte s výměnou kotle. To už jsme probírali, tak asi to je jediná cesta, jak mám zbavit další náklady. Měl by tam být teda i ty na těch radiátorech měřidla, kdy opravdu by to mělo už teda vyúčtovávat podle skutečného tepla,
spotřebovaného v těch místech, takže by to mělo být trošku férovější účtování, než, než to bylo doposud. Jsem asi budu muset udělat nějaký dodatek té nájemní smlouvě, ne? Taky, aby to tam bude zohledněno. Bude tam, měl by tam být zohled, aby tam byly zohledněny ty, ty energie. Skutečně. Takže souhlasíme, jo? Myslím. Jo. Potom teda nebudeme dneska určitě, budeme to, necháme to na příští zastupitelstvo, ale aby jsme o tom už, aby se o tom nějakým způsobem vědělo, návrh teda na zvýšení poplatku za ten odpad na rok 2024, kdy nás to určitě nemine z důvodu opětovného navýšení služeb za svoz odpadu, takže minule na tý, nebo minule na pracovce jsme se dobavili, už to můžeme asi říct rovnou, na navýšení z 550 korun na nějakých 700 od těch 150 korun. Příští zastupitelstvo bychom asi teda vysvětlili i rovnou, jaký jsou náklady a řekli jsme nějak asi víc čísel, co, co k tomu je. Ale aby se o tom vědělo, že to prostě nás nemine. Myslím si, že to neminulo asi veškerý obce i po obvolávání a vyzvídání různých informací. Kdo okolik zvyšuje informace, tak teda ceny, tak každá obec navyšuje i v okolí za odpad. Neříkám, že asi úplně všichni, ale navyšují. Takže to necháme na tom. Jestli se kolik, no. Když si dělal jako průzkum, kolik tak většinou platí? Řeknu vám. Takže vezme Vosín měli 500, nyní budou zvedat na 600 nebo 650. Vlastně nemá to někdo schválený ještě, jo? Tak, ve stejný den, co jsme zjišťovali informaci my, tak zjišťoval vlastně takže mají 500, budou zvedat na 600 nebo 650. Borek mají 700, nyní budou zvedat asi na 800. A na každého doplácí. Já bych neříkal, jak se bude zvedat. No. Bych řekl, jaký mají teďka. Teďko. Protože jo. To jsou jako informace, které nějaký, jako to bych tady rád jako říkal, že to je, oni budou zvedat a oni si odsouhlasí. Nyní mají 700. No, takže... Nyní mají 700. A vím, kolik doplácí třeba ročně, tak to můžeme potom na pracovce. Boroveny mají zatím nula, ale budou dávat asi, já vám řekl, zřejmě asi 300. Jo? Je to z toho důvodu, že mají skládku. Nenechá se to volit. Ne. Pardon. Chceme se účastnit jistě. Nula. No, tak, ale to jsme Borovanek, to jsme mimo, prostě tady v okolí. Jsme na skládce. V okolí prostě se to pohybuje. Takhle jsme jedni z, jako z nejmenších nebo z nejnižšího poplatku. A teď si nepamatuju ten datum, kdy se to zvyšovalo. Naposled 2000. Řeknu vám, já 2012, na konci je to 12.11.2012 a zvedalo se z 500 na 550. A máš tam Vosovno, Radka? Vosovno. Vosilný nemáme, nevíme. Jestli máš info? Já nevím, já se ptám. No, nevím, jestli Vosovno a ještě Planou budu zjišťovat. Proč Planou? Jiná destinace. To si lidi tady vůbec nebudou zjišťovat. Tady jde spíš o ty okolní obce, abychom věděli. Hlubokou vyloučíme. Hluboká je jasná. Hluboká kasína. Mají nula. Tak ono to v bude stejně. Stovku platí symbolicky. No, jenom nějakou symboliku, ale to sem nepatří. Ale ty mají taky skládku. No. Ty mají svůj skládku. Ale hlavně mají... Sponzora. Sponzora. No, ale by se měli kasína, když jsme mohli. Možná. Možná. Vlastně ty okolní víte, nebo vědět budete, takže... Jo, to říkám, do toho příště, do toho zastupka dáme jako čísla konkrétně i jako kolik stojí teda náklad, obec na osobu a už budeme vědět i dodatek, by měl být od Rumpoldu navýšení, který teda ještě není, ale měl by být zase nějaký 10%, takže budeme vědět trošku ty čísla, už s tím se bude moct dát trošku pracovat, no. Ale tak bavili jsme se o tom už, že nás to nevine, tak jenom pro tuto nějakou informaci. Lampy v Opatovicích nesvítí, nevím, kdo tam jel, ale je tam zřejmě naseklej kabel. To zjistil teda tak nějak
jaký je to oblasti mezi nějakou lampou, ale máme slíbenou, měli jsme slíbený, že už měli přijet teďka z Eonu, kde jsou schopni opravdu zjistit konkrétní místo, kde to je, ale bohužel řekli, že přijdu až 30. aby se to neobnažovalo nějakým určitým úsobům, tak ty by opravdu měli vědět, kde to je, ale nejspíš to bude v místě nějak po nějaký nový výstavbě, takže kde se tam dostala voda a vyhazuje to. Jakmile to nahodí, tak to prostě po chvilce vyhodí celý zase všechny lampy, no. Takže tam bude někde narušený kabel a bude se to hned řešit. Jakmile mají, nevím, co mají za přístroj, ale prostě to jsou schopní lokalizovat. Lokalizovat na stejném místě, takže budou muset vydržet do 30. No, no možná jako ještě chvilku díl, než se to opraví, ale je to na lampě, mezi lampama. A lavičky byly zmíněny, jsou v tělocvičně. Diskuze. Co chtěl v těch opatrujících, tam je ten nadzemní kabel, nějaký ten telefon, nebo co je kus toho utrpěnej a to. Ten už je pryč, to už jsme dali za radky, to jsme tam zase nevěděli. V oboře to tam visí, jako tam je to pověšený, visí to pověšený na těch sloupech, vlastně od toho můstku prasečáku, jsou tam pověšený ty, kolem té obory je tam pověšený tyhle ty kabely, tak právě jestli je to... Jak to je telefonní kabel? Vůbec nevím. Tam to je prověšený přes ten, jak je souběžně s tou stopou, tak je tam prověšený ten kabel mezi těma sloupama dřevěnejma, co jsou tam. Jak je to tam kolem obory vlastně tam prověšený dolů. Zjistíme. Na kamerovou zkoušku jste se dívali? Já jsem ještě zavřel. Musíš se stáhnout. Já jsem stáhnul, ale mi nepodporuje v práci. Pán, ten soubor, a tam jsem se někde Rakušáci mi to tak zarazili. Nějaký rap je tam, nebo co to je, nějaký soubor? No, to teď nevím. V práci myslím to vlastně nezavřel. Musím někde doma, nebo kdo má ten prohlížeč. V příštím týdnu bude koordinační schůzka ohledně projektantů. Tohle jsem potřeboval v rámci kanalizace nějakým způsobem vyřešit, jestli máme cenovou nabídku na projektovou dokumentaci rekonstrukce kanalizace a vodovodu. To je v části nějakých 180 tisíc korun bez DPH. Ještě čekáme na vyjádření ČEVAKu, který vlastně zadá přesné podmínky rekonstrukce té kanalizace vodovody. Jasné, že musíme vyměnit, ale podle ČEVAKu budeme teda měnit buď úseky, anebo celou. Má to čeká na to. Ale tam se, když to bude otevřený a nemá nikdo přípojku plynovou do baráku, dá se si třeba dokoupit nebo s kým se má. On obchází teď. To je projektant EGD, který realizuje projekt vlastně rekonstrukce plynovodu. Obchází všechny občany, jo? Tak buď už byl a nebude projekt ještě v sobotu. Nebyl. Ještě v sobotu bude obcházet, říká, že mě pár lidí chybí. A jedná právě s lidmi o tom, že dojde k úpravě, anebo o tom, že ji budou chtít držet, tak ji rovnou naprojektuje. No. Tady akorát mi někdo volal, tak se přiznám, že nevím, kdo to byl, nebo nepamatuji si to jméno, ale že to úplně jako nevysvětlil dobře, co vlastně jde z toho. Jako on každý má tu retoriku jinou a je ta věc, že mi říkal, že pár lidí je v vozovkách jakoby nedojednaných, je možný, že nenašli spolu nějakou rozumnou řeč. Ve čtvrtek prostě o tom podebatíme, nebo on mi řekl, že mi pošle případně ty lidi, který nemá ještě upsaný, ze kterýma nedošel ke shodě, tak buď tam zaběhneme, nebo nějak to vyřešíme. Dají na ně číslo, nebo třeba by si jo, s ním všechno jel? Já mu zavolám, protože u nás někdo nebyl. Okay. No, ale je to furt tak, že zřízení kapličky nikoho nezavazuje k odběru. Je ta věc, že tu přípojku jako takovou si ten vlastník toho pozemku, který to chce, musí zřídit. Plynárna poté, co realizuje odběr, tak to od něj za smluvních podmínek odkoupí. A nebo je věcí druhý, že obec si to veme na bedra, což bychom se museli pak dohodnout, že tady tu část jako veřejnou v uvozovkách zafinancujeme, a až když by si rozmyslel ten odběr. Je to vázané na ten odběr prostě. A když by si zase rozmyslel, že se bude výdat, tak by to zaplatil obci a ne. A tak, no. Hlavně je, že se do toho, když se udělá ten povrch, to, že už do toho nikdo nešáhne, aby se to nepřekopávalo.
No, já si myslím, že si někdo vzpomene, třeba za rok ten plyn chce, když ho teď nechce. Tak má spůl. Ne? To je vždycky tak. Mohl bych taky jako zveřejnit na těch... Ne, ono tam pak bude jako stavební závěr a se dává na tyhle ty nové věci do těch asov. Ne, ne, no, tak já si myslím, že se to ale doobejde jako osobně, protože těch přípojek není tolik, který tam nejsou. A opravdu se to obchází osobně, nebo by to měli kontaktovat osobně? On musí mít upsaný jakoby všechny v rámci podmínek EGD, to znamená... Pokud to bude z dotace, tak 5 let se tam nesmí sehnout. No, tak pak na tu komunikaci bude stejně jako... To je nějaký havarii. A počítá se tam třeba nějaký outu, nějaký optika, nebo nějaký kabel, nebo něco? Ale to je můžeme zastárnet, no. Nebo stárne něco? Myslím, že jsou i osloveny, ale... Stárnit já si do toho, tak buď outu, anebo stárnit já si ty iniciály, no, to je to samé. Právě, ale na skrypto komunikovat, že by vytí optiku, by vytí lidi přidávky. Ty hlubičky a... Akorát já nevím, když jsem na tím přemýšlel, jak sebe řešit hlubička. Případně, no, to musí, jestli to, protože tohle to se musí jako dělat asi najednou, ne? Nemyslím, jakoby, tam asi to není, že udělali půlku silnice a půlku nechají pak ty, pak ty balení, tam bylo ty spíš ty rekonstrukce těch podzemních sítí, to bude ten největší oprus, pak jako to, že lidi budou jezdit po nespevněné a neasfaltové části, už jako je ten menší, pak ta balená budou dělat pruhy, anebo se to zase jako zokrouhuje. No, jako nejednou po lidi, že tu si nějak objedeš, ale tohle nic. Autobus musíme pak řešit, no. Jo, protože to asi neprojede. Třešňovou, dlouhou, tím to asi neprojede. A vyjedu by vůbec ne. No, jakože nevím, jak teda sebe řešit městská, no. To lidi přes Borek a pak ke škole. Může, třeba, když budou etapy, tak jsme to řešili, že můžou přes Hosín. Nebo se zruší zastávka Těšnická a tady ta vyjede na násy. Tady přes Borek a Prvnáci. Ne, jak to tam je, jako to snedlí, že musíš dodržet nějakou vzdálenost, víš? Zastále? No tak když by teďka kolik stála objížďka most, když byl, jo? Kolik stála objížďka, když jsem viděl tu cifru, tak se mi protočili panenky teda. Bude muset konečnou, jako já si myslím, třeba to tak nebude, ale konečnou po dobu tu výstavby bude muset přesunout dolů prostě nad kole. Tam, co je točná u... No. To by bylo asi řešení, ne? No, tak no. K tomu asi jakoby v rámci tým městského. A hostinský je... autobus už ten je mimo znám. Tak dáš městskou, ale potom musíš nějak vyřešit Gerechus, ne? No, tam bude muset jezdit v oklikou. A vracet, to by platí Tobec? Buď se vracet. Můžou vynechávat některý měst. No, to bude muset nějak ladit, no. Že s tím autobusem to tam bude zajímavý, no. Já si myslím, že už to někdy bylo v minulosti, že končil prostě na návsi autobus a šlou sem. Jo, já říkám, já nevím, jak je to... Ani tady autobus. Ne, no, to nebyl, ale potom byl. Byli jsme rádi, že jsme měli rádi. Musí být nějak, ne? Už se bude projektovou dokumentaci a aby se to stihlo. A nějaký starý lidi prostě odvést. Na nějakou součástí rozpočtu se ještě nějakých 12 stavů. Tak ten budu řešit příště, takže to tam asi nechal a to jsme si nemohli zabývat. V tom hledám nějaké položky, které tam budou. A to naopak nám tedy pak platí potím platit boční malý ten hodně. No, to musí zkrátit vlastní platby. Takže na tom vlastně vyděláme. Když autobus bude končit na návsi, tak na tom ještě vůbec vydělá, ne? To hlavní podnik bude platit. Ne, ten tam nejezdil. Jenom sanitka, hasiči a policie pro újezd a jinak ty nemusí být dobře. Máme někdo nějaký dotaz? Já mám dotaz. Je možný distanční účast na zasedání zastupitelstva? To znamená přes nějaký Teamsy nebo... Jo, to znamená, někdo může být dlouhodobě nemocný, nikomu se to nemusí vyhnout,
že jo? Každý jsme nejsme smrtelní, že jo? A nebo třeba tady Pepa Sázel se sem řítí až z Rakouska. A jak tak, rád. A jak rád. Tak on je se ženou hlavně, on nejde. No, dobře. Ale to nám, jestli bychom to třeba nemohli zjistit a mít to připravený na situaci, kdy může nastat prostě nějaká situace, jako byl třeba covid, někdo je v karanténě, může být víc lidí v karanténě, je třeba nějaký usnesení, nebude zastupitelstvo usnášení schopný. Vím, že to v nějakém případě někdo snad někde řeší takhle, že nesvolává kvůli nějakému mimořádnému, teď se přiznám, že nevím, jak se to jmenuje, že nesvolává kvůli nějakému mimořádnému zastupitelstvu, ale že to řeší nějakou takovouhle společnou, jako možná přes ten Teams. To musí být jenom... Ale má to nějaký svůj názor. Tam musí být splněna podmínka, že to musí být veřejný. To znamená, že někdo musí tady být. Tady nej. Takže to je, pak třeba za měsíc tady musí jet sám a budete tamhle. A tím, že se dá hlasovat, že jo, přesto, protože my to na magistrátě máme. Že můžeme hlasovat přes... Hlasovací zařízení. Ale když není, tak vizuálně musí být ověřitelný, že zved ten člověk ruku na nějaký ty obrazovce, že jo? Ale je tam podmínka toho, ale jak to, že musí být i tady zároveň. Jo? Musí to být všet zároveň. Jo, že někdo je připojený. Nemůžou být všichni doma. A nemůžou tak. Být všichni doma. Tak. Kvůli veřejnosti, aby sem i lidi, co nemají... To by tady byla kamera pak... Co nemají při připojení k internetu, k počítači? Asi to nejde. Jde to jenom v případě, že to bude, jak možná říkáte v tom, že bude někdo nemocný, tady to, no. Jestli to čtu správně, jo, distanční účast na jedná, jestli dostal celé. Tak za covidu jsme taky byli vlastně přítomní. Ale píšou jako v tom případě, jako že ale když přejde pozdě, tak to asi úplně nejde, ale může to být asi skrz... Nějaký. Určitě může být. Můžeme zjistit, že bude. Se to řešilo, že to dělá, no. Jo, ale nesmí tam být to, protože to bylo i za covidu, že nesmí být jako neveřejný. To bylo zrušený. Může se vyčet, někde čet. Všichni účastnili se stupit do stavu, že rady nemají právka, no. Záleží na rozhodnutí obce či jejího konkrétního orgánu, za takový způsob účasti umožní. No. Slovem na technické možnosti, že jo. No a tady s tím, že se dá připojit přes tím si. Tak... To nám odpověď připravený. Covid zase řádí. Jo, tak se připravá. A je to tady. Není umožněná asi v krizové situaci. Takhle. Umožněná je, tady z tohohle je jasný, že umožněná je otázka za jakých podmínek. Jo? Tady z tohohle chápu, že když se na tom domluvíme a odhlasujeme se to nějakým způsobem, tak to asi v pořádku je. No, tak pokud s tím asi budou souhlasit, že Pepa se nebude vracet. No, já se tak rád vracet. A on má motivaci, aby tam byl furt. Koupíš si pořádnej nový počítač. Jo, to jo, jo. Já mám rád radši ty kontakty takhle, když ty lidi jsou spolu, než takhle přes ten počítač. Ale nikdy to jako není možný, no ale zase je nás tady 11, aby všichni jsme byli tohle, nevím, je to osobně to jenom. Ne, dobrý musí být vždycky, jo. Musí to být vždycky. O tom, že asi když je to myšlený tak, že život někdo nemocnej, ne? Jo. Jo, tak když pak budeme vědět, že co dá připravit asi, no. Prostě tak takový technický problém není. Normálně čistým, akorát by to bylo, slyšel by on slyšel a vy slyšeli, takže, ale to už dneska po covidu to umí všichni. Říkám, no, technicky se na to připravil, že asi hodinu předtím to asi úplně nebude aktuální, ale domluvit se opřed, to by to vyzkoušelo. Já se budu moc připojit v prosinci z nemocnice. Myslím, že to nebude, no. Takže... Už to? Jdu na operaci. Těsně před Vánoc.
Před Vánocema dal nějaký divný dárek, ne? No. Budu muset dělat čtyři večer. Ještě nějaký zimky jsem nechal. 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 Ale zase on nikdo tam nechce takhle dejt. Před svátky nebo mezi. Nebo, tak mají volnou kapacitu. Počkej. Oni dneska jak stávkují, tak lidi jsou rádi, že budou operovali na štědrý. Ještě nějaký zimky. Je něco, že jiný není předtím. Myslím si, že ho nebudou tak řešit, jak se to řešilo. Nikdy. Už můžeš chodit doma do práce, kdo to tam má Jirinu, musí si jaká trhá ten úplně. Měl by si mít ten restřená. Ale může mít fungovat. Jo, už to není omezit. Ne. Ne, už tam je zase něco jiného. Když nemá příznaky, nebo mu nic není, no. Takže to je zase jiné. Že tyhle jsou. Ty už měli, protože tady se shoduje adresa, tady s nějakým Hoříškem. Jo, protože na číslo popisný. Na číslo popisný 5 kubíků. Takže tohle jsou teď čekatelé a tohle jsou už na příští rok. Ten sporek. Nějaký dokaz? Zřejmě se bude zdražovat asi od příštího roku a budeme proučtovávat zřejmě i dopravu. Což v jedné osobu 500 zřejmě, 15 kubíků, 1500, tak 500 bude ještě plus k tomu dřív. Ne na osobu, ale na kubík. No, to vychází na osobu. Bude 15 kubíků, to bude mít jeden, tak vychází 500 na osobu. Končíme? Ještě nás pozvě k vánočnímu stromečku. Další sraz máme, kdy teda? 14. prosince je... 14. 14. prosince je... 11. je pracovka. 14. je vstupitelstvo. Do té doby můžu dálko asi nebudu. To je středa? Ne. Pondělí čtvrtek. Pondělí čtvrtek. Pondělí čtvrtek. Můžeš dát pondělí zkusit online, jestli chceš. Jo. Jsem pro. Budu nemocnej v Prátru ve Vídni. Jenom poprosím do zápisu. Oni už dneska vlastně umí ty politici si dám na to pozadí, jaký potřebují. No, ale tam se to musí vychytat. A naformuloval to tam. Naformuloval to nějakou formu, že ten premiérici nebo... No ale za zkoušku by to stálo. Orientačně raný, no, do té doby než líbí. No, protože toho pracovního by si se mohl zúčastnit taky, no. Že nemusíš, jo, že třeba zrovna to pracovní by mohlo být zkušený na to, aby se mohl přesně, no. To určitě. Musíte mi dát tomu nějaký podklady, já jako... No ale ne, že tam budeš kvíčovat. Frenka. To jsem měl připravený právě. Ale ve 4 hodiny, co? Ve 4? No. To jsem ještě v plný palbě. No, tak určitě bych to nějak udělal. Ještě než půl. Zkusím to určitě udělat. Teďka v neděle 3. vlastně osvícení stromku. Na návsi, stromek už tam stojí, vypadá docela hezky, za mě teda. Od kolika to bude? 17. Od 5 hodin zase, školka, vystoupení, pak nějaký pohoštění, kdo zase přinese nějakou buchtu, nějakou škvarkovou pomazánku a tak dál. A budeš to vyhlášovat? Pomazánky by to vyhlášovat? Pomazánky měli by to vyhlášovat na středu. Jo, ale tak zase pojede, že bude nasícení stromku, Mikuláš, 5. zase na návsi a betlémské světlo, 23. A kdy bude zpravodaj? Vy se ptali, protože to bývá... Zpravodaj, přelobit listopad prosinec.
teďka to zase vyjde. A bude to tam ta fede. Mělo by to tam být, bude to tam, no. No a... V garáži? Prosím. Zítra s ním mám dopoledne zkusku, takže uvidíme, co tam zbylo nebo ne. Ani jste nezmínili důchodce, já doma měl spokojenost, takže asi se vám to povedlo. Ale na důchodcích děkovačka teda v škole opravdu měli mozesky, jako já jsem tam teda nebyl, se přiznám, že jsem byl první, protože byl jsem později, ale měli jako mozeský program, byl opravdu připravený v rámci oslav 90. let můj školy a že jako se to jako líbilo, že to fakt vlastní, no. No. Takže opravdu si s tím vyhráli, složili písničku, fakt to bylo hezký, no. Mm-hmm. A pochvala prej za zákusky, že bude prej výborný. Zařízkyli. Zařízky asi ne, to nevím, to vyřeším všechno. Ale zákusky, že byly tvrdý. Já nevím. No, jestli byly vetřový, tak to každý, ne. Ne, byly kuřecí, ale každému se nezavděčíte, no. Někdo chce větší, někdo chce menší, někdo silnější, někdo slabší. No. Příště budou špagety. To zase bude záležit na důlka. Příště získy půlka na okousla, takže na šumkafli. Kterou poslední žabicu. Já mám i klobíčky kdysi. Tak... Ne, bylo to pořádku. Že jako místo večeře? Mm-hmm. Jo? Párky bývaly. Párky a chlebíčky, co bylo takové. Že to je zkoušený. Já zvládnu, že většina prostě jako s tím, většina s tím řízkem jako se to pere s kuřecím, jako jo, že to nevím. Má nějakou úroveň, no. No, když máš dům. Tak si ho spadí dům, no. A rovnou čatu. Já bych chtěl s tím přát, že to nebude, že bude, do teďka bylo hezky, tak doufám, že nebudou padat kroupy. A u stromečku zase klasika, děti ze školky, ze školy, no. Plus bude vlastně zpívat. Honzík vlastně jí hraje na klávesi. Můžu taky mohl zahrát, ne? Tam na klávesi. Tam jako tvůj band vyndat. No. Kolik je? 18.46. Tak jestli nemáte někdo ještě nějaký dotaz, tak končujeme zasedání 18.46.